Ahoj, já jsem Eliška a ve svém projektu Because Czech is Cool pomáhám cizincům učit se česky. Moji klienti mají často problém se 3 slovy už, až a ještě. A musím uznat, že je to trochu zmatené v češtině a proto to s váma teď chci trénovat. V minulých videích už jsme dělali rozdíl mezi už a až, mezi už ano a ještě ne. A dneska se podíváme na rozdíl mezi ještě ano a už ne. Pokud se potřebujete podívat na teorii, tak vám doporučuji skvělé video z kanálu Learn Czech Online. Link najdete dole v popisku. A my dneska spolu budeme dělat praxi. Budeme trénovat, drillovat a opakovat. Obecně si myslím, že v jazycích je drill a trénink a opakování to nejdůležitější, protože mluvit cizím jazykem je dovednost. Není to teoretická znalost, není to akademická znalost, ale je to praxe. Je to jako když se učíte plavat nebo hrát na kytaru. Musíte trénovat znovu a znovu. Musíte dělat chyby a postupně, krok za krokem, se zlepšovat. Takže dneska se budeme soustředit na tu část ještě ano versus už ne. Než začneme, jenom rychlá teorie. Ještě ano říkáme, když něco byla pravda a pořád to je pravda. Takže dřív jsem pravidelně cvičila a teď taky pravidelně cvičím. Ještě každý den cvičím. Už ne říkáme, když něco byla pravda, ale teď už není. Takže třeba dřív jsem žila v Mexiku, ale už nežiju v Mexiku. Teď žiju v Praze. A ještě než začneme, pokud se česky učíte už nějakou dobu, investujete hodně času a hodně energie, ale pořád to nefunguje, pořád nerozumíte, pořád nedokážete mluvit, tak vás zvu do svého programu Study Like a Pro. V tomhle programu se díváme na strategii, na to, jak se učit česky efektivně a zábavně. V programu vás naučím, jak se učit česky. Link je dole v popisku a doufám, že se tam uvidíme. Tak, a teď jdeme na trénink, na rozdíl mezi ještě ano a už ne. Budu vám dávat otázky a vy budete odpovídat ještě ano, anebo už ne. Já jsem dřív každý den ráno pila kafe. Dělám to ještě dneska? Dělám. Ještě ano. Ještě každý den piju kafe. Dřív jsem každý den večer pila čaj. Dělám to ještě? Už ne. Už nepiju večer čaj. Piju jenom vodu. Dřív jsem často jedla sladké, čokoládu a dezerty. Dělám to ještě? Už ne. Už nejím často sladké. Dřív jsem často jedla ovoce a zeleninu. Dělám to ještě? Ještě ano. Ještě jím často ovoce a zeleninu. Dřív jsem často jedla k obědu špagety s kečupem. Dělám to ještě? Už ne. Už moc často nejím špagety s kečupem. Dřív jsem 4krát týdně cvičila. Dělám to ještě? Už ne. Bohužel už ne. Bohužel už tak často necvičím. Dřív jsem každý den chodila na procházky. Dělám to ještě? Ještě ano. Ještě každý den chodím na procházky. Dřív jsem pravidelně a ráda vařila. Dělám to ještě? Už ne. Už pravidelně nevařím. Dřív jsem tancovala salsu a dominikánskou bačatu. Dělám to ještě? Ještě ano. Ještě ráda tancuju tyhle tance. Dřív jsem pracovala každý den 8 hodin. Dělám to ještě?
Už ne. Teď už nepracuju tolik, pracuju méně. Dřív jsem hrála na klavír a na kytaru. Dělám to ještě? Už ne. Teď už nehraju na klavír a na kytaru. Dřív jsem se ráda učila cizí jazyky. Dělám to ještě? Ještě ano. Ještě se ráda učím cizí jazyky. Dřív jsem se ráda dívala na filmy a na seriály. Dělám to ještě? Ještě ano. Ještě se ráda dívám na filmy a na seriály. A co ty? Ještě bydlíš ve městě, ve kterém ses narodil nebo narodila? Můžeš říct ano, ještě tam bydlím. A nebo ne, už ne, už bydlím jinde. Ještě si pamatuješ svého učitele z 1. třídy, když ti bylo asi 6 let? Můžeš říct ano, ještě si ho pamatuju. A nebo už ne, už si ho nepamatuju. Ještě jsi v kontaktu s kamarády, které jsi měl nebo měla jako dítě? Můžeš říct ano, ještě jsme v kontaktu. A nebo ne, už nejsme v kontaktu. A nakonec, máš doma ještě nějaké hračky, které jsi měl jako dítě? Můžeš odpovědět ano, ještě něco mám. A nebo ne, už ty hračky doma nemám. Tak, to je všechno. Já doufám, že teď už je rozdíl mezi ještě ano a už ne jasnější. Pokud je to pro vás pořád těžké, tak se na tohle video podívejte ještě jednou a znovu a opakujte a trénujte. To je všechno, mějte se moc hezky. Ahoj!